mám rád bav. Vaše specialita. Risotto ze zbytků. Chlebová polévka. Krédo. Žij a nechej žít. Hraj vždycky pravdu, nikdy nehraj lež. Co změnit na kolegovi? Možná to levý ucho, že bych udělal trošku větší. Chci být Pavel Liška, nejde mi to. Hlavu a tělo. Na co byste mohl dojet? Na duši. Kdybych vykrvácel. Co byste byl za zemi? Země Česká, domov Česká republika. Můj. Pánové, na ex nebo na sex? Čeští lvy preferují magnézii.